Zdraví vás, přátelé, vás vítám u pokračování svého blogu. Tohle je jedna další z mých modelek, Invecto Girl. Tohle je Petra. Já Petru zdravím, abych se Petri zeptal, proč se mnou vůbec fotila. Tak protože ten tvůj projekt je jedinečný. A co si myslíš o mých fotografiích? Že jsou zajímavé. Já doufám, že jsme spolu nefotili naposledy. To určitě ne. Tak já ti moc krát děkuju za tvůj dnešní čas a ochotu a lidi, mějte se. Bye.